Podívejte se na to. To neklapne. Je to. To neklapne, poněvadž dneska je zakázáno. Že je 22. hodina. Ne, Kuturo. To nejde. Řekni. To nejde. Tady jsou ty lidi. Tak jo, no, jedu vám takhle cestkou. Pojď se dalej. Můl. No, jedu. Hledám, já houby. No. To dálnic dál 20 tony. Ty víš, je to strašně dávno. To noher. Už si se mnou ťukal mladiství. Pokračuj. Se nesmí. To má hodně v sobě jako. Ale to tady ještě neměl. Hekopco. Ty to nos. A ty tím tu druhá příkopě, a jak se ti šlo? Protože by mě šlo rychlost. Situace. A co ti ještě změřil? Neměřili tohle náhodou. A kolik jsi analýkal tady? Já dal 8. On 10. Tak to bylo na hovno tím pádem. Já si to okamžitě měřím. Páč, já to nechci. Šupléru. Ano! Proč jsem chutnal rybu? No, kde jsem skočil? Jo! Utěk nohou! Smrděli. To jsem si chtěl nechat na potom, poněvadž jako, co se týče ňuchu. To je špatný, to je špatný. To se nedalo. No? Já samozřejmě jsem byl v výhodě. Já jsem byl na voně. Vytravonem byl. Palmek. Tak se tam Berzíl. Komisaře. Tebo, beme. Akce Rutonok, že jo? To vyhlásili normálně opravdu akce Rutonok. 2002. To jsme byli ještě mladší, jo, trošku maličko. Úplně. Ano, je moc drtí, ne? Karliku. Tak. No, takže jsme se poznali, jsme se oňuchali. No. Jo, to se změřen. 3,5 km za hodinu. Máš se tam jezdilo 1,5 km za hodinu. Jenže, dejte si do balónku. Nazdar. Ještě prověří. Jo. Ten balónek je. No. No tak, protože to nechápu, já. Se nedá. Ale dá. Nejde. Tady.
Podívej se. Je, hrdlo vyschlo. Máš tady píven. Hrdla, nemůžu mluvit, jo. Se napij piva. Tak. Jsem to pěkně zamotal. Nevadí. Se motáš pořád. Nakoukal se. Kolik? A kolik? No. 20,5. Už jsem ptal. Kolik? Koryto. Ukáž, dám tě? No. Teď možná ne? No. Já, jako pro manželku. 0,5. Jo. Pro vás. 0,10. CCA 2,54 a 2,88 a další ty. A pro policii. Jasný. No, je fakt. Odvezen do udulíčky. Do udulíčích hlav. To znamená Liberty na Basickou. Kauzu. Tak jdi. Jež aj zlý pčo. Tak nepřeš. Láďa má velkou hlavu. Jak by se Já to nikdy nestratí. Když jsem ho chystil, Já jsem to tam prezentoval. nebrali. Co dáli, čo? Ještě furt? No. Už to mám vymyslet. Maria. Odveden. Přivezli mi prostě normálně na 13 kartáček, mídlo, ručník. Malovek. A byl to tam mi kládá. Mami. Ten přišel za mnou. Jako kauci! Za Láďu, ty vole. Já hrát! Je to hipčák! To je jenom tam, to je málo. Tak za obrahu, ty vole. Myslím, že jste všichni měli opustit tento lokál, se sprchovat. Já už jsem já jsem si myslel jako, že jste jako myslel společného tam, ty jste si měli dostupovat. Kde je pan Blíža? Kde je pan Blíža? Jo, dokupíte Ale, ty to byl okej. Prtičky. To je Tomáš. To máš. Ale ty neděláš, že nevíš. Dívče, jak to bylo dál? Já jdu do parku, ne? Nic dál. Už se to tím moc.